Fakt? Tak já vám natáčím tady, prosím pěkně, vrtulníky, které přelítají nad náma nad stájí. Tady vidíte Korvinka. Tady vrtulníky a občas se nás ptáte, co to jsou za ty velké louky, tak to je vlastně louka, která slouží vojenskému letišti. Takže naše koně jsou opravdu bojoví, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Peťo? 8. Koně mají uši vzadu, poslouchaj. A to nám lítají ty vrtulníky jako opravdu blízko nad stájí. Tak byste viděli, že opravdu my tady máme bojové koně. A protože jsou bojoví, tak se zamaskovali. Takže oni vědí, že je vojenské cvičení, tak udělali maskování. Aby nebyli vidět. Takže naši koně jsou chytrý. Tak čau.